Teď se o něco podobného pokusí Provod. A byl. Provodů v centr, ale teď měla Příbrami smůlu. No a nakonec štěstí, protože ta rána... ...se zatím nekonali. Tady je Walter. Má tam dostatek spoluhráčů, třeba nového, a je to gól! 21. minuta, Příbram udeřila, Martin Nový 1-0. Sešívaní se teď pokusí vyrovnat. Melichar nedosáhl na ten balón, ten skončil na břevnu a je to 1-1. Tak to byla opravdu blesková reakce. Pítr Olajinka ve 24. Jeden náběh příbramských. No a podívejte se, co se děje na tomto terénu. Šokující situace. V nastaveném čase se Příbram vrací do vedení. Pak okamžitě jde míč z nohy na nohu a je tady snaha o rychlé vyrovnání. Sima ve velké první šanci druhého poločasu. A mohl udat tón druhé 45 minutovky po krásné kombinační akci, tak vidíte, že i na takovémto terénu... ...směru pohybu. Sima a jeho krásná rána pod břevno, gól! V 55. minutě je srovnáno. V 81. minutě zápasu. A Ondřej Kudela dává gól. Slavia jde do vedení. Táhlý balón.